Právě se nacházíme v Plzni, kde stavíme 7 bytových domů, kde vznikne 204 bytových jednotek. Na stavbě jsme použili velkoformátové tvárnice Silka Tempo v tloušťkách 240 a 180 mm. Projekt 7 bytových domů, který je realizován v Plzni Skvrňanech společností Trigema, je navržen z velkoformátových tvárnic Silka Tempo. Trigema má bohaté zkušenosti s použitím velkoformátových vápenopískových tvárnic na svých projektech. Ve velké míře právě velkoformátovými vápenopískovými tvárnicemi nahrazují dříve používaný železobeton. Stavba začala v červnu loňského roku a náš materiál začal být zpracováván od září. A nyní, v polovině dubna, je hrubá stavba hotová a můžou začít probíhat omítky. Takže vidíte, celá doba zdění trvala 4 měsíce a za tu dobu jsme zdělali 2,5 tisíce kubíků materiálu Silka Tempo. Stavebník si na velkoformátech cení zejména rychlosti a produktivity, s kterou se velkoformátové tvárnice realizují s pomocí minijeřábů. Na stavbě 7 domů našlo uplatnění 6 minijeřábů, každý obsluhován 2 pracovníky. Tvárnice tloušťky 240 mm jsme zvolili pro vnitřní nosné mezibytové stěny, protože splňují požadavky na akustiku mezibytových stěn. Naopak u obvodového zdiva jsme si vystačili s tvárnicemi tloušťky 180 mm a navýšili tak prodejní plochu jednotlivých bytů. Systém Silka Tempo je tvořen základními tvárnicemi označovanými jako 1/1, dále jej doplňují tvárnice půl a tři čtvrtě. Tvárnice Tempo jsou doplněny také řadou maloformátových tvárnic Silka výšek 100, 125, 175 či 200 mm vysokých. Tím se dají vyskládat jakékoliv výškové moduly. Vše je předem zpracováno do multidisciplinárního modelu BIM přímo kompetenčním centrem Xela. Výsledkem je kromě přesného výkazu výměr, zejména soubor výkresové dokumentace, vzorových rozvržení jednotlivých prvků ve stěně. Systém Silka je na stavbě bytových domů doplněn také o systémové překlady Xela, NBP a také vnitřní nenosné stěny ITONG.